Oslík Za dávných a dávných časů si vyšel do lesa mladý myslivec. Slunce svítilo, les voněl a myslivec si cestou vesele pohvizdoval. Kde se vzala, tu se vzala, před ním stará ošklivá babička a povídá. Dobrý den, myslivečku, jak pěkně a spokojeně se vykračuješ, za to já nejen, že jsem stará a nemocná, ale ještě mám hlad a žízeň. Když je takový hezký den, povídá myslivec, měl by být veselý každý, koho potkám. Zalovil v brašně, vytáhl chléb a sír i láhev a dal všechno babičce. Nějak bylo, nějak bude, myslel si. Už chtěl odejít ale babička ho zadržela. Poslouchej, myslivečku, něco ti povím. Byl jsi ke mně hodný a já budu hodná k tobě. Jestli půjdeš pořád stejnou cestou, přijdeš za chvilku ke stromu, na kterém sedí devět ptáků. Sedí na větvi, drží v drábcích plášť a hádají se o něj. Vystřel na ně ze své pušky. Když vystřelíš, upustí plášť na zem a také jeden z ptáků padne neživý k zemi. Plášť vezmi sebou. Je to zázračný plášť. Když si ho přehodíš přes ramena a vyslovíš přání, zanese tě, kam budeš chtít. Z neživého ptáka si vezmi srdce a sněs je. Pak najdeš každé ráno pod polštářem zlaťák. Myslivec poděkoval, usmál se a šel svou cestou. Kdo ví, co se ti babičko zdálo? Jen ušel sto kroků, strom a na větvích ptačího křiku, jako by se hádalo hejno špačků. Zvedne hlavu. Na větvi sedí devět ptáků. V drábkách drží nějaký plášť, Ptáci se zlostně překřikují a každý z nich chce mít pláštěn pro sebe. Myslivec strhne z ramene pušku, vystřelí a plášť se snese k zemi. K zemi padne i jeden z ptáků. Ostatní hned uletí. To je div, řekne si myslivec. Jde to ráz na rás, jak babička předpověděla. Proč bych ji neposlechl? Vezme plášť, vyjme z neživého ptáka srdce a sníje. Uvidíme, myslí si. Druhého dne sotva se probudí, napadne ho ta včerejší příhoda. Zvedne polštář a naprostě rádle se zablízkne zlaťák. Teď měl myslivec vystaráno. Každé ráno pod polštářem zlaťák. Kdo to kdy viděl? Dny plynuly a každý den zaspíval zlatou písničku. Netrvalo dlouho a myslivec měl víc zlata, než kdy v životě viděl. Zlato bych měl, uvažoval, ale co se zlatem v lese? Půjdu do světa a zkusím, k čemu se zlato hodí. Nasypal zlaťáky do brašny, hodil si pušku přes rameno Zal plášť a s bohem rodiče, s bohem myslivno a známý lese, vydal se do světa. Myslivec chodí po světě, šetřit nemusí, utratí zlaťák a ráno najde pod polštářem nový. Přejde kopce, přejde lesy a jednoho dne dojde na velikou louku. Na louce stojí pěkný zámek. Zastavím se tu a odpočinu si, povídá si myslivec. Neví, že v zámku žije stará čarodejnice se svou krásnou dcerou. Podívej se z okna, řekne čarodejnice dceři. Ten, kdo se k nám blíží, má něco, co bychom mohli mít my. Spolkl ptačí srdce a každé ráno najde pod polštářem zlaťák. Buď na něho milá a všechno ostatní zařídím sama. Jakmile myslivec uviděl v okně dceru čarodejnice, měl o důvod víc zabušit na bránu. Ještě nikdy neviděl tak krásnou panu. Snad jsem vyšel do světa, říkal si, jen abych se s ní setkal. Krásná pana mu otevřela a pozvala ho na hostinu. Stará čarodejnice zatím tloukla v hmoždíři bylinky a koření, míchala, vařila, připravovala kouzelný nápoj. Po hostině nalila nápoj do poháru a řekla dceři. Podej vzácnému hostovi vzácný nápoj, a se mu zdají krásné sny. Dcera podala myslivcovi nápoj a myslivec jej ochotně od krásné pany přijal. Vypráznil jej na její zdraví až do dna. Jak vypil poslední kapku, usnul pevným spánkem a ptačí srdce mu vyskočilo z úst. Krásná pana je polapila a odnesla. To srdce polkneš ty, poručila stará čarodejnice dceři. Dcera srdce spolkla, a od toho dne nacházela pod polštářem každé ráno zlaťák. Myslivec pod svým polštářem už nenašel nic, ale nebyl proto smutný. Radoval se, že se může každý den dívat na tak krásnou panu a že s ní žije pod jednou střechou. Stará čarodejnice řekla dceři. S ptačím srdcem se nám to podařilo. Teď musíme vzít i kouzelný plášť, Plášť bychom mu snad mohli nechat, řekla dcera, které bylo mladého myslivce líto. Ztratil přece už dost. Mlč, okřikla ji čarodejnice. Co ty víš o kouzelném plášti? Na celém světě je jenom jeden. Chci jej a musím jej mít. A ty uděláš, co ti poručím. Cera se polekala a slíbila, že matku ve všem poslechne a poslechla. Postavila se k oknu a tvářila se smutně, upřela pohled do dálky. Co pak tě trápí, krásná panu, že jsi tak smutná? zeptal se jí myslivec. Och, milý myslivečku, odpověděla pana. Tam na obzoru se zvedá granátová hora a na ní rostou nádherné drahokamy. Toužím po nich tak, že jsem z toho smutná. Ale jak se k ním dostat? Jenom ptáci mohou na Granátovou horu zaletět. Člověk se tam nikdy nedostane. Jestli si nepřeješ nic jiného, řekl myslivec. Na tenhle smutek mám lék. Sáhl po svém plášti, přehodil jej přes sebe i přes krásnou panu a přál si být na Granátové hoře. Plášť mu v mžiku splnil přání. Stáli na granátové hoře a kolem nich jiskřili, svítili a blízkali se nejvzácnější drahokamy. Procházeli se chvíli mezi zelenými, červenými a modrými jiskrami. Pana sbírala ty nejkrásnější drahokamy, ale myslivec cítil stále větší a větší únavu. Oči se mu zavíraly. To způsobila svými kouzly stará čarodejnice. Pojď, posadíme se a odpočineme si trochu, povídá myslivec krásné paně. Víčka mi těžknou a únavou se nemohu držet na nohou. Posadili se a myslivec rázem usnul. Pana mu sněla z ramen plášť, přehodila si ho. Zala nazbírané drahokamy a přála si být na zámku. Pláští hned splnil přání, vrátila se zpátky domů, ale myslivec spal na granátové hoře. Když se probudil, poznal, že ho krásná pana oklamala. Byl sám a sám na granátové hoře, kam zalétali jenom ptáci a neměl svůj kouzelný plášť. Zahynu tu mezi drahocenými kameny hlady, pomyslel si a nevěděl, co by si měl počít. Tu se začala hora otřásat a hučet, jako by se hnala bouře. To po ní kráčeli tři obři, kterým celý ten poklad patřil. Sotva je myslivec uviděl, Ulehl, zavřel oči a myslel si: To je moje poslední hodinka. První obr se ho dotkl špičkou nohy a řekl: Lidský červ a nehýbá se. Druhý řekl: Zašlápni ho. Třetí ohrnul nad myslivcem nos. Noč se namáhat, tady nepřežije. A když vystoupí na vrchol hory, popadnou ho mraky a odnesou ho. Obři odešli, ale myslivec si pamatoval, co povídali. Vstal a začal lézt po blízkavých útesech nahoru k vrcholku hory. Nahoře nečekal dlouho. Připlul mrak, popadl myslivce a nesl ho vysoko nad kopci a lesy. Až k večeru se mrak snesl do zeleninové zahrady, která byla ze všech stran chráněná zdí. Mrak se snesl k zemi a myslivec s ním. Jen kdybych měl něco k jídlu, říkal si, ale tady neroste ani jablko, ani hruška. Rozlížel se kolem sebe a nakonec sáhl po hlávce salátu. Zakousl se do ní, aby utišil hlad. Jedl a jak jí? Má po jednou zvláštní pocit, jako by se proměňoval. Opravdu, narostly mu čtyři nohy. Hlava se mu začala zvětšovat a protahovat, a na ní mu vyrostly dlouhé šedivé uši. S úlekem poznal, že se proměnil v osla. Ale hlad ho nepřešel. A o co víc, od okamžiku, kdy se proměnil v osla, začal mu hlávkový salát čím dál víc chutnat. Pustil se do salátu i na vedlejším záhonu. Po jednou se ho zmocnil opět takový divný pocit, že se s ním něco děje. Opravdu. Myslivec se začal z osla zase proměňovat v člověka. Zmožen příhodami, které zažil, usnul myslivec mezi záhony zeleniny a spal až do rána. Druhého dne si řekl: Tenhle podivný salát mi pomůže, potrestá zradu a navrátí mi, co mi patřilo. Uřízl si od obou druhů salátu, uložil je do brašny, přelezl zeď, a vydal se hledat zámek, kde žila stará čarodejnice se svou krásnou dcerou. Šel den, šel dva a třetího dne stanul na kraji lesa před zámkem. Natřel si tváře hlinkou, že by ho vlastní matka nepoznala, uložil saláty do šátku a vydal se k bráně. Kdo jsi? Zeptala se ho čarodejnice: A co tu hledáš? Jsem králův posel, řekl myslivec. Vracím se z daleké cesty. Král mi dal za úkol najít nejlepší salát na světě a donést mu jej. Kdybych nezabloudil v lese, už by si král na salátu pochutnával. Nech mě prosím u vás přespat. Časně ráno se zase vydám na cestu. Čarodejnice pozvala přestrojeného myslivce dál, ukázala mu lůžko, ale zvědavostí nedala. Obcházela myslivců franec a žadonila: Aspoň ukázat bys mi ten královský salát mohl! Proč ne? řekl myslivec a rozvázal šátek. Salát se zelenal, jako by ho právě uřízl na zahradě. Čarodejnice dostala na salát chuť. Aspoň kousek ochutnat bys mi mohl dát. Proč ne? řekl myslivec. Mám dvě hlávky salátu. Jednou ti rád posloužím. Dal čarodejnici salát, který proměňuje lidi, a čekal, co se stane. Čarodejnice běžela do kuchyně a hned začala salát připravovat. Sotva měla salát na míse, neudržela se a ještě v kuchyni snědla několik listů. Sotva je snědla, proměnila se v oslici a s hýkáním utekla na dvůr. Služebná přišla do kuchyně, spatřila mísu se salátem a chtěla jej odnést do jídelny na stůl. Ale služebná byla mlsná a zvykla si ochutnávat z každého jídla, které nesla na stůl. Proč pak by neochutnala i salátu? To bych ráda věděla, co s tím salátem v kuchyni dělají, řekla krásná pana přestrojenému myslivci. Hned vám to povím, odpověděl myslivec a šel se do kuchyně podívat. Mísa se salátem stála na stole a oknem vidí na dvoře pobíhat dvě oslice. Ty dvě, povídal si myslivec, už dostali svůj díl. Vzal mísu se salátem a sám ji odnesl krásné paně. Nesu vám sám ten skvost všech salátů, povídá, jinak byste se ho nedočkala. Krásná dcera staré čarodejnice se pustila z do salátu a mžiku ztratila svou lidskou krásu. Vyběhla na dvůr, proměněná v oslici, a přidala se tam k těma dvěma. Myslivec si umyl obličej a ukázal se oslicím. Teď ho poznali. Uvázal je všichni na provaz a řekli jim. Dodneška jste páchali nepravosti, a teď dostanete za svou práci spravedlivou odměnu. Odvedl všechny tři do mlína a dal si zavolat mlináře. Mlináři, povídá, mám tu tři zlá zvířata, která už nechci. Jestli je vezmete k sobě, budete s nimi zacházet, jak vám řeknu. Zaplatím vám, kolik si budete přát. Mlinář řekl. Rád se o vaše oslice postarám, jen mi pověste, jak se o ně mám starat. Myslivec ukázal na starou oslici, to byla čarodejnice, a řekl: Téhle, dávejte třikrát denně bytí a jednou najíst. Téhle, ukázal na druhou oslici, to byla služebná. Jednou denně bytí a třikrát najíst. A téhle, ukázal na třetí oslici, to byla krásná pana, žádné bytí a najíst třikrát za den. Přece jen se smiloval nad krásnou panou, kterou si zamiloval. Potom se vrátil na zámek. Den se proměnil v noc, noc se proměnila v den. A dřív, než se týden sešel s týdnem, přišel mlinář na zámek a povídá. Stará oslice už nežije a ty dvě, co zbyly, jsou tak smutné, že tu asi také dlouho nebudou. Tu se myslivec smiloval a poslal mlináře pro zvířata, aby mu je přivedl. Mlinář je přivedl a myslivec jim dal okusit ze salátu, který mění zvířata v lidi. Krásná dcera staré čarodejnice padla před myslivcem na kolena s pláčem a prosila, aby ji odpustil. Litovala, že myslivce podvedla. Netoužila nikdy ani po zlaťácích, ani po kouzelném plášti. To všechno chtěla mít její matka, která dceři poručila. Vrátím ti ptačí srdce, slibovala krásná pana, i kouzelný plášť. Ale myslivec řekl, nic mi nevracej. To, co bylo moje, bude teď naše. Stane se mou ženou a já tvým mužem. A byla svatba jak v pohádce, ať tomu věří ten, kdo chce. Kdo tehdy nosil na stůl jíst, neokusil prý ani list. A přece každý snědl dost. Jak se nám chlubil jeden host, který tam také jedl a pil a co slyšel prozradil